Dřív jsem pracoval na noční směny pro malou doručovací firmu, takže jsem si ve volných dnech dělal krátké víkendové výlety o samotě, jen abych vypadl z domu. Během jednoho z těchto výletů jsem zůstal v levném hotelu v New Jersey, protože byl blízko turistické stezky, kterou jsem si chtěl druhý den ráno projít. Hotel nebyl vyloženě hrozný, ale měl ten starý zatuchlý pach a chodby byly až příliš tiché, jako by tam nikdo jiný nebydlel. Přihlásil jsem se v podvečer a žena na recepci mi řekla, že úklid už pro dnešní noc všechny pokoje uklidil. Na tenhle detail jsem si vzpomněl až později, když se všechno začalo dít. Můj pokoj byl ve druhém patře a světlo na chodbě zablikalo, když jsem šel ke dveřím. Moc jsem neřešil, jak děsivě hotel působí, protože jsem byl prostě hrozně unavený. Chtěl jsem se najíst, osprchovat a jít spát. Pokoj na první pohled vypadal čistě. Prostěradla byla dokonale zastrčená, ale polštář na židli byl trochu nakřivo. Bez přemýšlení jsem ho narovnal a zapnul malou televizi. Potom, co jsem si chvíli odpočinul a snědl nějaké svačiny, jsem šel do sprchy. Když jsem vyšel ven, koupelnové zrcadlo bylo zamlžené a v pokoji bylo chladněji než předtím. Hodil jsem to za hlavu a zalezl do postele. V pokoji byl tmavý kout poblíž malé skříně a pořád jsem si ho všímal koutkem oka. Měl jsem z něj pocit, jako by tam někdo stál, i když jsem věděl, že je prázdný. Nakonec jsem usnul, ale někdy po půlnoci mě probudil zvláštní, tichý zvuk. Znělo to, jako by se něco šoupalo po koberci v rohu pokoje. Pomalu jsem otevřel oči a poslouchal. V pokoji bylo šero, protože závěsy byly tenké a dovnitř pronikalo světlo z parkoviště. Napadlo mě, že si to možná jen představuju, protože jsem byl pořád napůl spící. Pak jsem ale uslyšel tiché dýchání. Nebylo moje. Přicházelo od skříně. Zůstal jsem úplně nehybně ležet, protože jsem se okamžitě vyděsil. Dýchání bylo pomalé, jako by se někdo snažil být potichu, ale moc mu to nešlo. Říkal jsem si, že to musí být klimatizace, jenže ta byla na druhé straně pokoje a vydávala úplně jiný zvuk. Nechtěl jsem se posadit, protože jsem se bál, co bych mohl uvidět, ale nakonec jsem se k tomu donutil. Pomalu jsem se zvedl na loktech a podíval se směrem ke skříni. Nejdřív jsem neviděl nic, jen tmavý kout, ale potom jsem si všiml něčeho, z čeho se mi sevřel žaludek. Dveře skříně, o kterých jsem věděl, že jsem je po dřívější kontrole nechal úplně otevřené, byly teď trochu přivřené. Ne úplně, ale dost na to, aby bylo jasné, že se jich někdo dotkl. Zíral jsem na škvíru a snažil se poslouchat. Dýchání přestalo ve vteřině, kdy jsem se posadil, a to mě vyděsilo ještě víc, protože to znamenalo, že si něco nebo někdo uvědomil, že jsem vzhůru. Chtěl jsem z pokoje vyběhnout, ale stuhl jsem na místě. Po minutě ticha jsem velmi pomalu vstal a couval ke dveřím, aniž bych spustil oči ze skříně. Sáhl jsem po klice, opatrně ji otočil a vyšel na chodbu. Chodba byla prázdná a působila ještě tišeji než předtím. Srdce mi bušilo tak rychle, až se mi motala hlava. Sešel jsem dolů na recepci, ale nikdo tam nebyl. Telefon na recepci zvonil, jako by někdo volal do hotelu, ale nikdo ho nezvedal. Nevěděl jsem, jestli mám čekat, nebo se pokusit najít někoho jiného. Nechtěl jsem se vracet nahoru sám. Po několika minutách konečně vyšla z místnosti vzadu žena z recepce a vypadala unaveně. Řekl jsem jí, že je někdo v mém pokoji. Tvářila se zmateně a řekla, že úklid už na noc odešel a že nikdo jiný nemá klíče od pokojů kromě ní a jedné starší pokojské, která odešla před několika hodinami. Nabídla mi, že pokoj zkontroluje se mnou, nebo že mě přesune do jiného. Byla ale tak klidná, že jsem začal trochu pochybovat sám o sobě. Požádal jsem ji, aby se mnou šla zpátky do pokoje a jen ho zkontrolovala. Vyšli jsme spolu nahoru. Čekal jsem, že uvidím skříň do kořán nebo něco rozházeného, ale když jsme vešli do pokoje, všechno vypadalo normálně. Skříň byla znovu úplně otevřená, polštář na židli byl rovně, nic nevypadalo dotčené, i když jsem věděl, že se předtím něco změnilo. Žena zkontrolovala prostor za závěsy, koupelnu i místo pod postelí a nic nenašla. Řekla, že se mi možná jen zdála noční můra, nebo že jsem se probudil zmatený. Upřímně mě to trochu urazilo, ale nechtěl jsem se s ní hádat, protože jsem byl unavený a cítil se trapně. Rozhodl jsem se tedy přesunout do jiného pokoje dál po chodbě. Dala mi jiný klíč a nechala mě o samotě. Rychlej jsem si přenesl věci do nového pokoje a zamkl dveře. Než jsem si znovu lehl, dvakrát jsem zkontroloval každý kout. Snažil jsem se usnout, ale strach mě držel vzhůru. Bylo teprve kolem 1 ráno a noc mi připadala nekonečná. Pořád jsem poslouchal, jestli neuslyším něco divného.
Asi po hodině jsem konečně začal usínat, když jsem zaslechl něco, z čeho mi stuhlo celé tělo. Byl to zvuk úklidového vozíku, který se velmi pomalu sunul chodbou. Vrzající kolečka se rozléhala chodbou. Problém byl v tom, že bylo dávno po hodinách, kdy probíhá úklid a žena na recepci řekla, že nikdo další nepracuje. Posadil jsem se v posteli a poslouchal. Kolečka vozíku se zastavila přímo před dveřmi mého nového pokoje. Ani jsem se nepohnul. Na chvíli jsem zadržel dech, abych mohl lépe poslouchat. Potom jsem uslyšel něco horšího. Hned za dveřmi dýchal někdo další a znělo to přesně jako to těžké, pomalé dýchání, které jsem slyšel uvnitř prvního pokoje. Trvalo to skoro celou minutu. Chtěl jsem utéct nebo někomu zavolat, ale telefon ležel na druhé straně pokoje na stole a já se příliš bál pohnout. Pak jsem uslyšel jemné klepání. Nebylo to klouby, spíš jako když někdo měkce přitiskne dlaň na dveře. Ten člověk neklepal. Ohmatával dveře. Nakonec dýchání ustalo a kolečka znovu zavrzala, jak někdo vozík pomalu tlačil dál chodbou. Po několika minutách jsem vstal a podíval se kukátkem, ale chodba byla prázdná. Vozík byl také pryč. Zkontroloval jsem telefon a přemýšlel, že znovu zavolám na recepci, ale měl jsem pocit, že si budou myslet, že jsem blázen. Zamkl jsem bezpečnostní řetízek, přisunul ke dveřím židli a celé hodiny zůstal vzhůru. Pořád jsem myslel na první pokoj a na to dýchání. Snažil jsem se přesvědčit sám sebe, že si ze mě jen někdo z mého patra dělá legraci. Brzy ráno, kolem východu slunce, jsem konečně opustil pokoj a šel dolů se odhlásit. Žena na recepci už tam nebyla a místo ní tam seděl muž. Řekl jsem mu, co se stalo, a on se na mě zvláštně podíval. Potom řekl něco, co mě znepokojuje dodnes. Řekl, že poslední týden neměli na směně žádnou pokojskou, protože žena, která dřív pracovala v noci, prostě přestala chodit. Vysvětlil mi, že pokoje musel mezitím uklízet buď on, nebo kdokoliv jiný, kdo měl zrovna službu na recepci. Působil, jako by přede mnou něco tajil, aby hotel nestratil tvář. Zeptal jsem se ho, jestli ta zmizelá pokojská měla klíče od pokojů, a on řekl, že ano. Okamžitě jsem odešel a na hotel jsem se už ani neohlédl. Pořád jsem musel myslet na to, jak ta žena na recepci tvrdila, že úklid už ten večer prošel všechny pokoje, i když týden nikoho nenajali. Nevím, jestli si to vymyslela, nebo jestli si opravdu myslela, že to udělala ta zmizelá žena. Ale dýchání, které jsem slyšel v pokoji i za svými dveřmi, znělo až příliš skutečně. A způsob, jakým se dveře skříně sami pohnuly, se mi dodnes vybavuje tak živě, až je mi z toho špatně. Myslím, že se někdo v tom pokoji skrýval ještě předtím, než jsem vůbec přijel. A myslím, že se pořád skrýval někde v hotelu, zatímco jsem spal. Pracuji v hotelu jako provozní pracovník. Je to něco mezi údržbářem a pracovníkem úklidu. Mojí prací je hlavně pomáhat recepci, což většinou znamená opravovat hostům spotřebiče a nosit jim věci, které potřebují. Další mojí povinností je udržovat náš bazén čistý a doplňovat tam ručníky, což je důležité pro příběh, který se chystám vyprávět. Stalo se to v létě roku 2023. Můj šéf najal novou recepční, které z důvodu soukromí budu říkat Briana. Pracovala na nočních směnách, takže mi změnili rozvrh, abych jí v noci pomáhal. Byla středeční noc, což v našem hotelu znamená mrtvou noc. V podstatě žádné příjezdy. Já a Briana jsme si většinu noci jen povídali, zatímco jsme dělali svou práci, což mě nakonec zavedlo k bazénu. Když se u nás host chtěl jít koupat, musel vyplnit formulář, ve kterém byla všechna pravidla, a potom dostal klíč od bazénu. Nám zaměstnancům dali manažeři univerzální klíče, kterými se v hotelu dostaneme prakticky kamkoliv. Přiložil jsem klíč k zámku, dveře k bazénu se odemkly a já vešel dovnitř. U bazénu je skladovací místnost, kde jsme měli ručníky a také další věci jako chlor a podobně. Otevřel jsem sklad a vzal ručníky, protože jsem viděl, že jich na stojanu skoro žádné nejsou. Když jsem se ohýbal pro ještě jeden ručník, uslyšel jsem, jak něco dopadlo do vody. Úplně jsem nadskočil, protože mě to strašně vyděsilo a kvůli tomu jsem ručníky upustil. Rychlej jsem vyběhl zpátky k bazénu a uviděl jedno z našich záchranných kol, jak plave na hladině. Bylo to hrozně zvláštní, protože nebylo možné, aby se to záchranné kolo dostalo do vody, aniž by ho tam někdo hodil. Rozhlédl jsem se kolem bazénu, jestli někdo nevešel dovnitř, ale nikdo tam kromě mě nebyl. Vytáhl jsem záchranné kolo z bazénu, rychle doplnil ručníky a odešel. Rozhodně mě to dost rozhodilo. Zeptal jsem se Briany, která byla na recepci, jestli někdo nešel k bazénu, a ona samozřejmě řekla, že ne.
Nechtěl jsem se zmiňovat o tom divném incidentu, protože byla nová a nechtěl jsem na ní udělat dojem, že zním jako blázen. Noc pokračovala a nic se nestalo až zhruba do 21:30. Vzal jsem si lístek s požadavkem na údržbu a přečetl si, v čem je problém. Na pokoji 324 nefungovala toaleta. Vyrazil jsem tedy nahoru k pokoji 324 a pustil se dovnitř klíčem. Když otevřete dveře, hned napravo je koupelna. Když projdete rovně kolem koupelny, najdete na pravé straně pokoje 2 postele. Zamířil jsem rovnou k toaletě a zvedl víko nádržky, abych ji opravil. V pokoji nikdo nebyl, protože mi Brianna řekla, že host má dorazit až v pátek. Zatímco jsem nastavoval ventily a klapku uvnitř nádržky, abych zjistil, co nefunguje, najednou jsem ucítil, jak prudce klesla teplota. Přestal jsem dělat, co jsem dělal, a stál jsem tam. Cítil jsem, jak se mi pomalu ježí chlupy na rukou. Co to sakra je? Řekl jsem si v duchu a podíval se na všechny větrací otvory, kterými by dovnitř mohl proudit studený vzduch. Pak mi došlo, že žádný studený vzduch tam být nemohl. Byla letní noc, přesněji teplá letní noc, takže co by mohlo způsobit tak náhlý pokles teploty? Jakmile jsem na to pomyslel, vzduch se vrátil do normálu a chlupy na rukou mi zase slehly. Zkontroloval jsem termostat v pokoji a ukazoval 68 stupňů. To mě ještě víc znervóznilo, protože jsem nezapomněl na incident u bazénu. Chtěl jsem toaletu opravit a vypadnout odtamtud, takže jsem se vrátil do koupelny a pokračoval v opravě. Připadalo mi, že uběhly asi 2 minuty, když jsem slyšel, jak toaleta znovu začala splachovat. Úlevně jsem si povzdechl a sledoval, jak voda v nádržce znovu stoupá. Přes zvuk vody se ale ozvala slyšitelná hlasitá rána odněkud mimo koupelnu. Stuhl jsem na místě a potom se vrátil ten až příliš známý chladný pocit. Srdce se mi rozbušilo a hlavou mi začalo zběsile běžet, co ten zvuk mohlo způsobit. Položil jsem víko zpátky na nádržku a vyšel z koupelny. Otočil jsem hlavu doprava směrem ke 2 postelím a uviděl pokojový telefon na nočním stolku, jak visí dolů. Jenže já jsem nevěnoval pozornost visícímu telefonu. Díval jsem se na to, co jsem viděl za ním. V rohu pokoje, přímo vedle postele, stála neuvěřitelně vysoká osoba. Stála naprosto nehybně. Cítil jsem, jak se mi při tom pohledu špatně dýchá. Stuhl jsem jako přimražený ve dveřích koupelny. Nedokázal jsem na té osobě rozeznat žádné rysy. Byla to jen úplně černá postava v šerém pokoji, jako silueta postavy ve hře, kterou si odemknete v bojovce. Stála tak nehybně, že jsem z ní neslyšel vycházet žádný zvuk. A pak přísahám Bohu, že se on, ona, ono, nebo co to sakra bylo, pohnulo. Nevím, která končetina se pohnula, ale vím jistě, že jsem viděl, jak se ta postava pohnula. Prakticky jsem vystřelil ke hlavním dveřím a otevřel je tak rychle, že jsem si málem praštil dveřmi do obličeje. Zabouchl jsem za sebou a spěchal zpátky dolů do 1. patra, kde byla Brianna na recepci. Řekl jsem jí, že si odpíchnu odchod a rozloučili jsme se na noc. Cestou domů jsem měl hlavu plnou myšlenek a snažil se pochopit, co se mi právě stalo. Spojil jsem si incident u bazénu s incidentem v pokoji. Neměl jsem tušení, co ta věc byla v tom pokoji a ano, teď už říkám věc, protože jsem si uvědomil, že to nemohl být žádný člověk, kterého znám. Nedokázal jsem na tom rozeznat jediný rys. To mi stačilo k tomu, abych odtamtud vypadl. Rád bych si myslel, že si se mnou jen pohrávala moje mysl, ale nemám žádný způsob, jak to vědět jistě. Od té doby se mi nic podobně divného nestalo, za což jsem vděčný, protože to byla nejděsivější noc mého života. Dřív jsem kvůli práci hodně cestoval a většinou jsem bydlel v levných, ale slušných hotelech, protože mi nezáleželo na ničem jiném než na posteli a sprše. Nikdy předtím se mi v žádném hotelu nestalo nic děsivého, takže jsem nikdy nepřemýšlel o nebezpečí nebo divných lidech. To se změnilo během jedné cesty na školení v malém městě v Pensylvánii. Ubytoval jsem se v obyčejně vypadajícím hotelu, který měl malou recepci se starým depresivním červeným kobercem a vůní, která mi připomínala dům mojí babičky. Žena na recepci mi dala klíč od pokoje a já vyšel nahoru do svého pokoje ve 3. patře. Chodba byla velmi tichá a zvláštním způsobem působila prázdně. Můj pokoj byl celkem normální. Byla v něm malá postel, psací stůl a koupelna. Hodil jsem tašku na postel, zapnul televizi a snažil se odpočívat. Byl jsem unavený po několika hodinách řízení, takže jsem se po sprše a chvíli sledování televize pokusil usnout. Uprostřed noci jsem se probudil, protože jsem zaslechl, jak se něco šoupe po podlaze.
Nejdřív jsem si myslel, že je to výrobník ledu nebo nějaký zvuk z chodby. Byl jsem napůl vzhůru a nechtělo se mi vstávat, ale pak jsem ten jemný šoupavý zvuk uslyšel znovu. Tentokrát přímo u dveří. Rozsvítil jsem lampu a podíval se na dveře. Spod nich vyčnívalo něco malého a bílého. Pomalu jsem vstal a zvedl to. Byl to přeložený kus papíru. Uvnitř byl vzkaz napsaný rukou, velmi chaotickým a nerovným písmem. Bylo tam jen pár slov. Psalo se v nich, že mě někdo sleduje odněkud zevnitř hotelu. Srdce mi začalo bušit silněji, protože jsem vůbec netušil, kdo to mohl napsat. Potom, co se vzkaz objevil, jsem neslyšel žádné kroky a chodba byla úplně mrtvě tichá. Stál jsem uprostřed pokoje a nevěděl, jestli mám otevřít dveře nebo zůstat uvnitř. Rozhodl jsem se zamknout bezpečnostní řetízek a posadit se na postel zády ke zdi. Lampu jsem nechal rozsvícenou, aby v pokoji nebyla taková tma. Teď už jsem byl příliš vzhůru na to, abych usnul. Uplynulo asi 20 minut, než jsem ten šoupavý zvuk uslyšel znovu. Zíral jsem na spodní část dveří a čekal, co se stane. Dovnitř se pomalu vsunul další malý kousek papíru, jako by ho někdo jemně tlačil jedním prstem. Přistoupil jsem k němu a zvedl ho. Druhý vzkaz říkal něco ještě podivnějšího. Psalo se v něm, že ta osoba byla v mém pokoji už dřív během dne, než jsem přijel, a že ráda v tomto hotelu sleduje lidi, když spí. Písmo vypadalo ještě roztřeseněji než u prvního vzkazu. Hrudí mi projela vlna strachu, protože představa, že někdo byl v mém pokoji, byla příliš skutečná na to, abych ji mohl ignorovat. Rozhlédl jsem se po pokoji, i když jsem věděl, že tam teď nikdo není. Zkontroloval jsem prostor pod postelí, skříň i místo za sprchovým závěsem, i když jsem už předem věděl, že je tam prázdno. Když jsem všechno prohledal, znovu jsem si sedl na postel a snažil se rozhodnout, jestli mám zavolat na recepci. Jenže byly už 2 hodiny ráno a já měl paranoidní pocit, že osoba posílající ty vzkazy by mohl být někdo, kdo v hotelu pracuje. Písmo vypadalo divně a roztřeseně, možná jako od staršího člověka nebo někoho psychicky nestabilního. Snažil jsem se uklidnit a říkal si, že je to možná jen nějaký kanadský žertík, ale působilo to příliš osobně. Seděl jsem nehybně další půl hodinu a snažil se zachytit jakýkoliv zvuk. Každý drobný šramot mi napnul celé tělo. Dokonce i cvakání klimatizace nebo ťukání v trubkách mě nutilo leknout se. Řekl jsem si, že pokud přijde třetí vzkaz, půjdu rovnou dolů. Už nebudu déle čekat. Nespouštěl jsem oči ze dveří, ale nutil jsem se pomalu dýchat. Po dlouhé chvíli ticha jsem se začal znovu trochu uklidňovat, ale pak přišel třetí vzkaz. Tentokrát byl ten šoupavý zvuk ještě pomalejší, jako by ta osoba chtěla, abych ho slyšel. Znovu jsem došel ke dveřím. Třetí vzkaz říkal něco úplně jiného než první 2. Psalo se v něm, že ta osoba už je znovu uvnitř pokoje se mnou. Dlouho jsem na ta slova zíral. Znovu jsem se rozhlédl po pokoji, i když jsem všechno předtím zkontroloval. Pomalu jsem se otočil kolem dokola a čekal, že někoho uvidím v rohu nebo za závěsy. Teď už jsem ani nedokázal normálně dýchat. Představa, že se někdo schovává v pokoji se mnou, mi sevřela hrudník. Popadl jsem tašku a rozhodl se okamžitě vypadnout. Došel jsem ke dveřím a podíval se kukátkem ven. Chodba byla prázdná. Odemkl jsem bezpečnostní řetízek a rychle otevřel dveře. Vyrazil jsem ven, zabouchl za sebou a běžel chodbou. Snažil jsem se být potichu, ale zároveň jsem se chtěl dostat co nejdál od toho pokoje. Když jsem doběhl ke schodům, ohlédl jsem se jen jednou. Na vzdáleném konci chodby jsem měl pocit, že jsem zahlédl stín, jak se pohnul za rohem u posledního pokoje. Vypadalo to, jako by někdo ustoupil zpátky mimo dohled. Spěchal jsem dolů na recepci, kde pracoval jiný zaměstnanec. Vypadal napůl spící, ale když jsem mu řekl, co se stalo, tvářil se extrémně zmateně. Řekl mi, že na mém patře jsou jen 3 další hosté a že nikdo z nich se po chodbě nepohyboval. Nabídl mi nový pokoj nebo možnost odhlásit se dřív. Rozhodl jsem se odhlásit a odjet do jiného hotelu, i když byly už 3 hodiny ráno. Než jsem odešel, zeptal jsem se, jestli by někdo mohl zkontrolovat můj pokoj a podívat se, jestli není otevřené okno nebo jestli není něco rozházené. Vzal mě nahoru s univerzálním klíčem a když jsme vešli do mého pokoje, všechno vypadalo normálně. Jen zámek na okně byl rozbitý způsobem, který vypadal čerstvě. Zaměstnanec znervózněl a řekl, že se možná někdo zvenčí dostal dovnitř už dřív. Popadl jsem tašku a odešel hned, jak domluvil.
Odjel jsem do jiného hotelu vzdáleného asi 20 minut a skoro vůbec jsem nespal. Druhý den ráno jsem zavolal do původního hotelu, abych zjistil, jestli našli ještě něco dalšího. Řekli mi, že na nic zvláštního nepřišli. Žádné kamery nezachytily nikoho poblíž mého pokoje. Žádní další hosté si na nic nestěžovali. Snažili se to podat tak, jako by celá věc byla jen nějaké divné nedorozumění, ale tomu jsem nevěřil. Myslím, že lhal. V tom hotelu se dělo něco zvláštního. Pořád si pamatuju ten pocit, že někdo stojí hned za mými dveřmi a sleduje mě. A nejhorší na tom je, že pořád musím myslet na ten třetí vzkaz, ve kterém stálo, že ta osoba je znovu uvnitř pokoje. To je ta část, která nedává smysl a kvůli které jsem přemýšlel, jestli to přece jen nebyl nějaký žert. Jenže rozbitá západka na okně říkala něco jiného. Zkontroloval jsem úplně všechno, nikdo tam nebyl. Ale ta rozbitá západka na okně mě nutí myslet si, že ta osoba možná přicházela a odcházela ještě dřív, než jsem si vůbec uvědomil, že se něco děje. K tomu hotelu jsem se už nikdy ani nepřiblížil. Byl jsem ubytovaný v hotelu ve Virginii během dlouhé cesty za rodinou, protože jsem byl příliš unavený na to, abych pokračoval dál. Bylo pozdě v noci, skoro půlnoc, a hotel vypadal obyčejně, ale čistě. Na parkovišti stálo jen pár aut a většina budovy zvenku působila temně. Když jsem vešel do lobby, muž na recepci sotva zvedl oči. Dal mi klíč a já vyšel do 3. patra. Většina světel svítila tlumeně a na každých dveřích, kolem kterých jsem prošel, visela cedulka nerušit, jako by nikdo nechtěl být obtěžován. Rozhodně to byl typ hotelu, kde lidé zůstávají jen z nutnosti. Můj pokoj byl na konci chodby. Když jsem otevřel dveře, pokoj vypadal v pořádku, ale zároveň trochu neuklizeně způsobem, který jsem si nedokázal vysvětlit. Lampa byla nakřivo, jeden ze šuplíků komody byl lehce pootevřený a přikrývka na posteli měla u rohu malý záhyb, jako by tam někdo nedávno seděl. Vypadalo to, jako by úklid spěchal, nebo mu to prostě bylo jedno. Hodil jsem tašku na židli, zapnul televizi a chystal se do postele. Lehl jsem si a snažil se usnout, ale pořád jsem musel myslet na to, jak neuklizeně pokoj vypadal, když jsem přišel. Čím víc jsem o tom přemýšlel, tím divnější mi to připadalo. Vzpomněl jsem si, že muž na recepci se při mém příjezdu o úklidu vůbec nezmínil a celý hotel působil až příliš prázdně. Přinutil jsem se to ale ignorovat a nakonec jsem usnul. Nevím, jak dlouho jsem spal, ale probudil mě zvuk, jak se klika mých dveří pomalu otáčí. Zpočátku to byl tak slabý zvuk, že jsem si myslel, že ho možná vydala klimatizace. Pak ale klika znovu tiše cvakla, jako by se někdo pokoušel vyzkoušet zámek, aniž by mě probudil. Zíral jsem na dveře. Pokoj byl tmavý, až na záři televize, kterou jsem zapomněl vypnout. Viděl jsem, jak se stín kliky nepatrně pohnul. Někdo venku se pokoušel otevřít dveře. Po několika vteřinách se klika přestala hýbat. Zůstal jsem nehybně ležet a čekal na další zvuk. Pak se ozval znovu, ale tentokrát byl jiný. Bylo to tiché kovové škrábání u zámku. Znělo to, jako by někdo zasouval klíč do zámku, ale to nedávalo smysl, protože klíč od mého pokoje by neměl mít nikdo kromě personálu. Klíč se otočil, ale dveře se neotevřely. V mezeře jsem viděl tenký proužek světla z chodby. Dveře jednou jemně zatlačily dovnitř a pak se zastavily. Čekal jsem na hlas nebo kroky, ale neozvalo se nic. Potom se dveře zase tiše zavřely, jako by ten člověk odešel. Zůstal jsem vzhůru skoro hodinu a poslouchal kroky nebo jakýkoliv zvuk na chodbě. Když se nic nestalo, přesvědčil jsem sám sebe, že to možná byl zaměstnanec, který si spletl číslo pokoje, a když si to uvědomil, odešel. Šel jsem znovu zamknout dveře a pak jsem vyčerpáním znovu usnul. Přeskočme asi na 2:15 ráno. Ten čas si pamatuju přesně. Znovu jsem se probudil kvůli něčemu, u čeho jsem si zpočátku nebyl jistý, co to je. Vím jen, že jsem v pokoji zaslechl velmi jemné šustění a okamžitě jsem věděl, že je tam někdo se mnou. Bál jsem se posadit a podívat se, ale udělal jsem to. V tu chvíli šustění ustalo. I ve tmě jsem v pokoji zahlédl nepatrný obrys postavy, sotva viditelný ve tmě, jak se sklání nad mou taškou v rohu pokoje. Roztřeseným a vyděšeným hlasem jsem řekl: "Kdo je tam?" A hluboký mužský hlas odpověděl: "Úklid, omlouvám se, hned odejdu." Ani jsem neodpověděl, byl jsem úplně otřesený. Viděl jsem jen, jak se ta černá masa přesunula od mé tašky ke dveřím a potom se dveře otevřely a zavřely. Okamžitě jsem rozsvítil a běžel ke dveřím, abych nasadil bezpečnostní řetízek.
Pak jsem šel ke své tašce a viděl jsem, že v ní někdo očividně prohrabával. Trvalo mi několik minut, než jsem se dal dohromady a zavolal na recepci. Řekl jsem jim, že mi do pokoje právě vnikl někdo s klíčem a prohrabával se mi ve věcech. Člověk na recepci mi řekl, že žádný úklidový personál tam momentálně není. Zbalil jsem si všechny věci a spěchal do malé lobby, kde jsem zavolal policii a požadoval, aby zkontrolovali záznamy z bezpečnostních kamer. Když policie přijela, zaměstnanec na recepci nakonec souhlasil, že kamerové záznamy ukáže. Bylo na nich vidět velkého, děsivě vypadajícího muže, jak se podezřele opakovaně prochází po chodbách, několikrát chodí k mým dveřím a nakonec do mého pokoje vstupuje s klíčem. Muž na recepci řekl, že ten člověk tam nepracuje a že musel nějak ukrást univerzální klíč od hotelu. Dostal jsem zpátky peníze a okamžitě jsem z toho hotelu utekl. Jel jsem ještě další půl hodinu a nakonec jsem spal v autě. Tahle zkušenost mi bohužel dost trvale pokazila názor na hotely. Občas přemýšlím, jestli jsem mohl hotel zažalovat za nedbalost, ohrožení hosta nebo něco podobného, ale nikdy jsem to neřešil. Teď se na to prostě snažím nemyslet.